dziewcząt nadherne. Prektorem wszystkie gwiazdy świetnia, z ciebie wszystko farebne. Pri ciebie są nieskrotne dziecia, si czarownie nadherna, a wiem, że cię najwięcej miluję. Si krasna a nadherna, a ty wiesz, że cię najwięcej bożniuję. Laska, mam cię rad, pri ciebie chcę nawżdy stać. Ty si ten aniel z mojho sna, poklad, čo nikdy nechcem spáliť. Pri tebe budem navždy stáť, pred každým zlom ťa láska chrániť. Si čarovne nádherná a viem, že ťa najviac milujem. Si krásna a nádherná a ty vieš, že ťa najviac zbožňujem. Láska, mám ťa rád, pri tebe chcem navždy stáť. Setkali na sedlaku, potom na diskotece. A chci si ho vzít, protože ho miluju, je to skvělý otec, skvělý partner. Máme stejné zájmy, vycházíme si vstříc jeden druhému. A nedokážu si život představit bez něho. Nedělejte, on nabrud rozmazané. Co, jak se cítíš dneska? Hodně dobře, máš taky velký. Hodně dobře, pít. Máš ještě čas si to rozmyslet, že mám? Já nemám. Rozmyslej. Nemáš? Nemám. A vím, co dělám. Tak se obloď a jdeme na věci. Na zabavě. Venku, na diskotece. Ze školy ji znám. Máme společně zájmy, respektuje mě. Ovšem se spolu bavíme. Tak, kdo to? Je to kamarádka, žena. Teď za chvíli bude. Stará se o děti, jak má. Ruže, kdo věř musí. Ruště? Jo. Tam jsou. To jsou dveře? Nejde mu to. Víš vůbec, kde má hněvěstu? Nevím. Nevíš? My musíme hledat. Tady, při zemi, vpravo. Ne tady? Ne, tady, vpravo, při zemi. Jsi jistý? No,
Dávaj. Dobrý den. Dobrý den. Jsme tady správně? No. My jsme si přišli pro nevěstu. Asi ne, pro jako. Možná. Ale možná. Ale nevíme, ukážte nám je. Ale možná by se našla nějaká. Se to, ukážte mi tam jednu. Ty se jdem podívat. Je to ona? Ne, to není. Je? Tak je tam ještě jedno. Tak ještě zkusíme další. Ona je větší než já, to není ona. Tak ona je větší než Štěpan. Ona je menší, jo, vzhledu. Tak on říká. Hledáme menší. Další. Takže další ne, pojďte. Hlavně nebere hned druhou. A? Ta je ona. Co? To není ona taky. Není? Není. Tak víš ten člověk pod se mnou. Ale ti ukážu. Takže, počkej, ještě jedna měla jít. Ne, pojď. O, tak už jde. Pojď. No počkej, je to ona vůbec? Hleděj se. Je to správná? To je ona. Tak je. Tak jo. Je to ona. Tady. Takže máme tady ženicha a nevěstu, kteří se spolu rozhodli, že spolu straví život. Je to krásný den, si myslím, pro ně, pro nás, pro všechny. Tak mám tady takovou menší řeč, kterou by vám měli věnovat a měli byste opakovat po mně. Takže, milí rodiče, děkujeme za trpělivost, kterou jste s námi měli, za lásku, se kterou jste nás vychovali, děkujeme za čas, který jste nám věnovali. za péči, se kterou jste se o nás starali. Děkujeme za to, že jsme měli všechno. Co jsme potřebovali. Často i víc. Děkujeme za možnosti. Za možnosti snít a plnit si své sny. A možnost dělat chyby. A v nich hledat poučení. Děkujeme za pomoc. Za vše. Za vaše neviditelná ochranná křídla, která nad námi držíte. Děkujeme za výchovu. Která z nás dělá tím, co jsme. Děkujeme za domov, kde se rádi vracíme. Taky ženu do manželství s mou dcerou a jsi šťastný. Tak na tu vaši společnou cestu. Zdraví a hodně se s tím manželstvím. Co? Co? Dobře.
Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efesanům. Žijte v lásce, jako i Kristus miloval nás a zcela sebe vydal za nás. Muži, každý z vás, ať miluje svou ženu,
jako Kristus miloval církev a vydal sám sebe za ní, aby ji posvětil a očistil koupelí ve vodě a slovem. Tím si chtěl církev připravit slavnou, bez poskvrny, vrásky nebo něčeho takového, aby byla svatá a bez vady. Láska je schovívavá, láska je dobrosrdečná, nezávidí, láska se nevychloupá, nenadýmá, nedělá, co se nepatří, nemyslí jen a jen na sebe, nerozčiluje se, zapomíná. Když ji někdo ublíží, má zármutek. Když se dělá něco špatného, ale raduje se. Když lidé žijí podle pravdy, láska všechno omlouvá. Všemu věří, nikdy nad ničím nezoufá, všechno vydrží. Láska nikdy nepřestává. Slyšeli jsme slovo Boží. Všechno to vidí a popisuje. Bůh řekl, byl první den,
druhý den, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Všechno, co Bůh stvořil, bylo velmi dobré. Celý vesmír, všechny planety, hvězd, naše slunce, které je milionkrát větší od naší země. Ani si to neumíme představit. Všechno to Bůh stvořil, dal tomu stvořenému světu, vesmíru, svůj přát. Řekové dívali se do nebe a pozorovali tam klid, pořádek. Že říkali kosmos, pořádek. Přišli jste na místo, kde se zhromažďuje církev kolem svého pána. Chcete uzavřít své manželství před služebníkem církve uprostřed společenství věřících, aby sám náš pán spečetil váš svazek svou milost. Ježíš Kristus žehná vaši lásce a jako vás kdysi posvětil svátosti křtu, tak vás nyní chce zahrnout milosti svátosti manželství pro váš společný život, abyste jej prožili ve věrné lásce až do smrti. Před tímto shromážděním církve proto veřejně potvrďte svůj úmysl. Štěpáne a Jarmilo, rozhodli jste se uzavřít manželství. Ptám se vás před církví a před Bohem. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Ano. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? Ptám se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Ano. Chcete založit rodinu? Ptám se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Ano. Ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky a slavným slíbem. Já Štěpán. Já Štěpán. Odevzdávám se tobě, Jarmilo. Odevzdávám se tobě, Jarmilo. A přijímám tě za manželku. A přijímám tě za manželku. Slibuji. Slibuji. Že ti zachovám lásku. Že ti zachovám lásku. Úctu a věrnost. Úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím. Že tě nikdy neopustím. A že s tebou ponesu. A že s tebou ponesu. Všechno dobré i zlé. Všechno dobré i zlé. Až do smrti. Až do smrti. K tomu. K tomu. Ať mi pomáhá Bůh. Amen. Ať mi pomáhá Bůh. Amen. Já Jarmila. Já Jarmila. Odevzdávám se tobě, Štěpáne. Odevzdávám se tobě, Štěpáne. A přijímám tě za manžela. A přijímám tě za manžela. Slibuji. Slibuji. Že ti zachovám lásku. Že ti zachovám lásku. Úctu a věrnost. Úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím. Že tě nikdy neopustím. A že s tebou ponesu. A že s tebou ponesu. Všechno dobré i zlé. Všechno dobré i zlé. Až do smrti. Až do smrti. K tomu. K tomu. Ať mi pomáhá Bůh. Ať mi pomáhá Bůh. Amen. Ve tvém jménu, Pane, žehná církev tyto prsteny. Sešli na ně své požehnání, aby byly znamením dokonalé věrnosti, ať tvoji služebníci, Jarmila a Štěpán, ustavičně plní tvou vůli a žijí spolu věrno ve svornosti a vzájemné lásce až do smrti skrze Krista našeho Pána. Jarmilo, přijmi tento prsten. Přijmi tento prsten. Na znamení mé věrnosti a lásky. Na znamení mé věrnosti a lásky. Ve jménu Otce. Ve jménu Otce. I Syna.
i Syna i Ducha Svatého. I Ducha Svatého. Štěpáne, přijmi tento prsten na znamení mé věrnosti a lásky. Na znamení mé věrnosti a lásky. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Já ti gratuluji. Já si ho teď roku do života. Přeji ti, ať ti to vydrží do konce života a ať jsi šťastný. Jirko.
Shine, take it up, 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 take it
Dobrý den, tak já bych vás tady chtěla u nás v restauraci Prostor všechny přivítat a chtěla bych vám popřát, aby tento dnešní den byl pro vás nezapomenutí a teď komu novou manželu. Od začátku, co jsme se viděli, jste strašně úžasní lidé a já vám strašně moc přeji, aby vám to všechno v životě klapalo. A teď je takovou u nás tradicí, že se pozná, kdo bude v rodině velet. Tak prosím. Já myslím, že je Štěpán. Vždycky žena. Ale to se pletete, Štěpán. Dobrá. Tak napůl. Dáme to napůl a co je hodně. Jo, drží? Tak, pane ženku. Abyste věděl, že to není v tom životě tak jednoduché. Jestli si necháte střep pro štěstí, jeden. Tak málo střepu má? Jo. Štěpán, jak v robotě. Oni říkají na vytávač, ale. Jak v robotě, on umí. Tak máš kolu od Trauba. Nevidíš, že už se netrapte, hej. Proto musíme tak. Tak, si už netrapte. Tady. Mám tu tašku? Štěpán, pořádně. Ty velké kusy do ruky. A to drobná, tak. Tak, děti, já to vezmu. Super! Pojďte. Vážení hosté, v první řadě bych vás chtěl přivítat na svatbě Štěpana a Jarušky. Když za mnou Štěpán přišel s tím, abych mu šel za svědka, co? Byl jsem mile překvapen. Ale zároveň jsem byl i zděšen tím, co mě čeká. A jedna z těch věcí je tahle řeč. Takže předem říkám, že nebude dlouhá. Dnes je jejich velký den, při kterém si slibuji lásku a věrnost do konce svých životů. A já se svou ženou Kristinou jsem rád, že jsme jí mohli být za svědky tohoto slibu. Takže vám chceme ze srdce popřát, ať se vám ve svazku daří, ať vám to klape jako správný tým s vaším slibem manželským. Štěpane, plň přání své chotí i ty, co ti jsou vyloženě proti. Kdo se žení, musí vědět, že u ženy musí sedět, umět vařit, plenky prát, při výplatě všechno dát. Jaruško, a ty hodná buď na svého muže, víš, co krásné slovo z muže. Přejeme vám v manželském životě jenom samé štěstí a lásky nekonečno. A vám všem děkuju, že jste přišli. A teď už si jen užijte svatební hostinu, jeste, pijte a s dobrou náladou se bavte.
Takže sestra dává 5000. Děkuji, 4000 korun.
takže čistím vás 2000 korun. Máme tady další rodinu, taky přišla 2000 korun na pana. Ale dejte si něco. Sestřenice. Co piješ, Dašiku? 3000 korun. Sergej. Co piješ? Sergej, co piješ? První já. Ale on vás vidíte, ne. Na nevě, ještě vážení. Baví, přispívá 3000 korun.
zbývají? Co piješ, moje? 3000 korun. Woo!
ještě tady máme sestřenici s manželem Robertem. Lejda, Robert, ne? Nemám. Taky vlastně bratrami. Lejda. Šest tisíc korun jim přispívají. Co piješ? To jsi můžu. Robert, co ti nalil? Nic. Je to upřímné přátelství, plné porozumění. Je to touha dělit se a přinášet radost. Je to slib společné lásky, která překoná všechny neschody. Ať vám manželství přinese jen samé štěstí a spokojenost. Blahopřejeme. Dominik, Dan, Dominik. Dominika. Co? Saša. Monika, Dan, Dominika a Saša. Dominika. Dominik, ano. Mohla jsem vykla něco. Co je? A za to, že to nemusím být, tak budu ještě na dámu. Je, tak ještě další tisícovka, takže 4000 korun. Co pijete? Vodu? A Dan? Nic. A děcka co pijou? No. A mimochodem jsme dostali svatební knihu hostů, kterou Monika připravila. Vážení hosté, tato kniha bude nenahraditelnou vzpomínkou na všechny, kteří se stali součástí našeho výjimečného dne. Děkujeme za milá slova, veselé vzpomínky a laskavá přání, které nám zde zanecháte. Jaruška a Štěpán, 28.2020. Děkujeme. Takže to bude asi všechno, takže všem vám moc děkujeme. Ne, ještě tu je mámka, nevěsty. Robert! Robert! Co pijete? Co si dáte? Dejte si vodku lepší. A co vy pijete? Finančním darem. Tak. Počítej. Daj hlas. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24, 36, 37, 38, 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Nechci to skončit, ale už na nevím počítat. Takže moc krát děkujeme. Děkujete. Předávám mikrofon ženichovi. Takže všem děkuji, že jsme tady v hojném počtu, tak máme být. A děkuji za vaše dary, moc toho vážím. A hlavně je to, že jsme tu rodina, že jsme zdraví. Děkuji vám všem moc. Bavte se do rana. Mám vás rád prostě všechny. Děkuji. Manželům. Oni mají nové auto, tak jsme jim koupili CCS kartu. Na tankování.
Děkuji moc. Štěpán. Takže vážení hosté, chceme, abyste se dál bavili. Abyste se dál bavili. Prostě se bavili. Nic nedělejte, no se bavte. A za všechno fakt děkujeme. Hlavně, že jste tady. Hledá se Charlotte. Ještě jednou mě zavolám Charlotte, máš problém. Hledá se sestra Charlotte. Já mám pro ní dort, tak potom ať to zahrají. Prosím tě, můžeš zahrát hned. Ale ještě ne. Většinu dávám a máme něco. Tak ještě tady dodatečně přispívá i bratranec Renek s Nikolou. 2000 korun, děkujeme. Děkuji. Pojďte si vypít. A máme tady Charlotu. Takže naše sestra má dnes krásných 35 let, takže já bych se chtěl popřát tvým narozeninám. Hodně štěstí, lásky, zdraví, spoustu splnění snů. A jenom, nepak, jenom to, ať jsi šťastná. Šťastná musíš být. Thank you.
Na stadioni! Do embarga! Vlastně my jedeme za nevěstou! My jsme ho jako za nevěstou, přesně tak. Oni nám ujeli, ale. Ne, my chtěli spodem nebo vrchem. No, beru ještě tady to na kole. Woo!
nebude svatba.